ten bicoš Tesla a tohle je druhý AS bicoš. Tady bude odpověď na otázky, to jsou zase na ASku, děkuji, že mi tam posílat ty otázky. Takže přesně super. Oddykuji Andovi. Jaké video si naposled viděl na YouTube? Naposled jsem viděl svoje video, bicoš. Teda moje němčina. Bo tak nějak jsem na to video, už ani nevím. Druhá otázka. Zase Oddykuji Andovi. Jak často si měníš profilovku na Facebooku? Jo, já vím, že to je hodně lidí, jsme nevím, ale to při Danielu na Facebooku. A jo, měním si tam za týden, jeden si mě asi třikrát. Ale teď už si asi měním moc dlouho nebudu. Tady od nevím koho, kdy dostal podpis. Takže teď nemluvím k tomu, co tady mám na sobě, a mluvím i k vám. Kdo bude chtít ode mě podpis, tak ho dostane, já se mu podepíšu, vyfotím se s ním klidně, to nikdo asi nebudete chtít, ale už jsem se dostal 1, 2, 3krát, už jsem se fotil s nějakýma holkama. Jo, všichni ty holky, co s kým jsem se fotil, s námi určitě ty kluka, tak vás zdravím. Tak to Anna Highová, jo ano. Takže děkuju ti za ten komentář, díky tomu, jestli si všichni dělají srandu, tak to už jsi podepsal. Já vím, že si všichni říkáte, že chci já podpis jenom kvůli tomu, kam ty body píšu. Já teď neřeknu to slovo, to natáčí ségra, protože nevím, kolik je, bude 9. Takže dám ti podpis a si někde uvidím. A dám ti klidně podpis na ruku. Ahoj, tak ty máš ask, jo? Ano, mám ask, na tuhle otázku už jsem odpovídal v minulým asku, by to ještě je zvedl. A kdybyste chtěli zase mě dát otázky na ask, tak vám ho nalinkuju dolů. A poslední otázka, 6. otázka, jsi teplý? Ne, nejsem teplý. Holky se mi líbí, jsem na holky, myslím si tím, jsem lesba na prostě. Takže to je asi všechno. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, klidně ho sdílejte, klidně ho lajkujte, klidně napište ty komentáře a já se s vámi uvidím možná u nějakého challenge, co bude příště. Tak čau.